Sponzory pořadu jsou Česká šipková organizace, Pražský šipkový klub Aeto a Šipkařská akademie Vincent. Krásný šipkový den. Vítejte u reportáže z mistrovství České republiky pádu pro rok 2017. Pražský Bulldog Darts Pub přivítal ty nejlepší mixované dvojce z celé republiky a proto měl také turnaj patřičnou kvalitu. Na prvním místě se umístila Vladimíra Tonarová s jejím partnerem Janem Hlaváčkem. Druhý skončili Blanka Vojtková a Michal Kočík. Na třetím místě skončila dvojce Barbora Hospodářská, Pavel Jirkal a dvojce Eva Sobotková a Lukáš Koudelka. Pokračujeme kategorii žen, ve které zvítězily Andrá Ondová a Hana Bělobrátková, které ve finále porazily Vlaďku Tonarovou a Anu Hlavovou. Na třetím místě se umístily dvojice Špinglerová-Nova a Amlerová-Kladivová. Pojďte si mě poslechnout rozhovor s Androu Ondovou a Hanou Bělobrátkovou. Hanka Bělobrátková a Andrá Ondová, mistrně České republiky v párech. Hanko, jaký to je pocit? Skvělý, samozřejmě skvělý. Já jsem moc ráda, že se to podařilo. Andro, mistryně České republiky, jak se to poslouchá? Poslouchá se to krásně a hlavně to je můj první jakoby veliký životní úspěch v šipkách a jsem ráda, že jsem ho získala zrovna s mojí velice dobrou, řekla bych, úplně nejlepší kamarádkou Háňou. Vy jste procházeli celým tím turnajem velmi pěkně a i finále byl krásný zápas. Co k tomu se dá říct? No my jsme si snažili hlavně si to užít společně a to jsme dotáhli do konce a v tom duchu se našlo vlastně celý náš šipkový souboj proti ostatním hráčkám. Já mám pocit, že na tom mistrovství republiky je to vždycky těžší mnohem. Ty hry jsou horší, než normálně umíme zahrát, jsou napínavější, všichni chtějí vyhrát a ten chtíč je zabíjí, jako zabíjel nás, ale díky bohu jsme měli Andrejku, která zavírala. Zítra vás ještě čeká mistrovství republiky jednotlivkyň. Může to být jakási motivace do zítřejších bojů? Samozřejmě se bude nastupovat s lepší pohodou. Ten titul pomáhá, člověk bude naladěný na lepší vlnu. Nebude z pozice toho, kdo prohrál, ale z pozice toho, kdo něco dokázal a může to předvíst. Tak jo, děkuji vám moc krát a gratulujem. Na závěr se podíváme na kategorii mužů, ve které zvítězila aktuálně nejlepší dvojice v České republice, František Humpola a Daniel Barbořák. Na druhém místě se umístili čtyřnásobní finalisté mistrovství České republiky Michal Ondo a Vít Nežádal. Na třetím místě se umístili dvojice Pavel Jirkal a Karel Krátký a Karel Sedlášek a Pavel Drtil. Pojďte si poslechnout rozhovor s druhými Michalem Ondem a Vítem Nežádalem. Michal Ondo a Vít Nežádal, finalisté letošního ročníku mistrovství České republiky. Víte, jak se vám hrál? No, finále už bylo pro nás hodně těžký, protože jsme ustáli předtím takový hodně těžký zápasy, které nás vyčerpali. A v finále už jsme hodně, už to bylo hodně opravdu na nás, no, takže. Michale, čtvrtý rok po sobě ve finále, dvě výhry, dvě prohry. Jak hodnotíš tuto bilanci? Jsem spokojený, ale dneska už jsme fakt tahali ruku. Je to náročný hrát celý odpoledne, ale jsem spokojený a děkuju za to, Vítěj. Může tady ta únava, která přišla dneska, zapůsobit i v zítřejším mistrovství republiky jednotlivců? Myslím si, že ne. Máme dost času se zregenerovat a zítra nastoupíme v plný síle. Určitě taky. Vyspimkáme se do Růžova a zítra to pojede zase o 106. Michale, dneska 780, nejlepší výkon ze všech aktérů. Může i tohle dodat a sebevědomí do zítřka? Pro mě to je dobrý, protože já poslední dobou hraju hodně dolů a nahoru moc nehraju na ty dvacky a dneska jsem si věřil a je to pro mě dobrý impuls. Může to být i jakási dnešní finál, může být jakási motivace po tom, co se nepodařilo úplně kvalifikační turnaj na World Cup of Darts, tak přece jenom zase dobrý výsledek. Určitě je to pro mě strašně velká motivace a chci zítra vyhrát. Vítku, nějaké poslední zhodnocení dnešního turnaje? Pro nás určitě úspěch, protože po čtvrtý vlastně na mistrovství republiky jsme byli ve finále, takže pro nás určitě úspěch. Děkuji vám moc krát. To je tedy vše z mistrovství České republiky páru pro rok 2017. My vám děkujeme za pozornost a těšíme se na vás u reportáže z mistrovství České republiky jednotlivců 2017.